Takže jo, ahoj lidi, já jsem Red Gamer, teda Blue Gamer a vítám vás u dnešního videa. Dneska tady máme Windows Camtasia, druhý tutoriál a dneska jsem se tady pro vás připravil vypípnutí ve videu, takže si to otevřeme, počkejte, já to tady jenom najdu. Jak jsem to tam říkal, podle mě to bude je to tady to. Takže takhle si to tam hodím a ty vole, jo, dobrý, je to ono. A takže teď jak se to vypípnout, stáhnete si takový na Mediatek, co vy máte v popisku videa, takže tady máme píp, když takhle vidíte? Takže to je to píp, takže vy teď třeba takhle si to prostě musíte nastavit přesně. Vole. Takže takže tady dáte si S-ko a takhle na toto si to šoupnete. To píp. Ty vole. Vidíte? To je debil. Toho nenávidím. No tak takhle to přesně nemá vypadat, protože takhle by to se nikomu nelíbilo, takže musíte takhle. Vole. Tak, teď zase S. To je debil. Zase S. Toho nenávidím. To je hajzl. A zase S. Tak ještě jednou tu tady mám. Čekejte. Tak to je špatný teda. Nemůžete to mít takhle, protože takhle se nikomu nebude líbit. To je debil. Počkejte, dáme si to znova. Ty vole, to je debil. Tak, teď zase S. A vidíte, teď dáme tady S. A tady S. A teď, když se podíváte, tak by to mělo jít. Ty vole, to je debil. Toho nenávidím. Jo, takže tuto musíte dát takhle delete. Tak. A teď Ty vole, to je debil. Toho nenávidím, to je hajzl. Tak tuto musíme trošku pošoupnout takhle. No to je jedno, prostě takhle si to musíte vypnout. Takže je to velmi jednoduchý. Takže můžete si to tam jenom umět nastavit, což dá docela dost práce. A jenom si to stáhnout a je to nejjednodušší, jenom si to dáte prostě do tracku 2. Tady prostě budete mít i audio. A vidíte, tady máme track 3 a další track 4, další track 5 a vidíte. Takže já se s vámi loučím, pokud se vám tutoriál líbil hodně lehkej teda. A já ahoj.